Nástup do autobusu a jede se. Stovka hradeckých seniorů i letos navštívila neopakovatelnou atmosféru festivalu Rock for People. I hned po příjezdu dostali seniori od pořadatelů červené kloboučky a vydali se vstříc festivalové atmosféře. Mezi mladými návštěvníky budili velkou pozornost. Někteří se s nimi zdravili a pořizovali si selfiečka. Jednou z nejstarších účastnic byla i 92letá Jarmila Chudobová. Na festival vyrazila už po několikáté a pochvalovala si vstřícnost mladých lidí. Žasným, že není vidět žádného opilého, každej se chová slušně, opravdu ta úroveň je OK. Návštěva seniorů na rockovém festivalu je hradeckou doménou a má mnohaletou tradici. Je to neuvěřitelné, ale již po deváté z posledních 10 ročníků jsou seniori z Hradce Králové přítomní tohoto rockového koncertu. V letošním roce se Rock for People zúčastnilo 100 seniorů z Hradce Králové a velice se těší na právě začínající koncert skupiny Olympic. A pak už nastala ta nejočekávanější chvíle, kdy se na pódiu objevila kapela Olympic. Senioři si akci užívali a velkým zážitkem bylo vyzvání seniorů k tanci od mladých návštěvníků festivalu. Při notoricky známém pomalém songu se improvizovaný parket zcela zaplnil. Potlesk i dobrá nálada prostoupila celý prostor pod pódiem a došlo i na zdravici seniorů od samotného lídra kapely Olympic Petra Jandy. Vítám hradecký seniory kolegy, kteří jsou zhruba stejně staří, možná starší než já. Jsem rád, že přišel, kde sedí, ale moc vás zdravím. A ještě zahrajeme jednu písničku a pak to musíme hrát. Závěrečný aplaus jasně potvrdil, že se mezigenerační dialog povedl na jedničku. Akce se vydařila a seniori odcházeli z areálu spokojení. Bylo to něco překrásného. Akci pro seniory připravuje odbor sociálních věcí a zdravotnictví magistrátu města Hradec Králové společně s dalšími subjekty. I v dalších letech chce město v této tradici a mezigeneračním dialogu pokračovat.